Pojďte se s námi podívat na zprávy z Kyjova. Dobrý den. Ve městě a okolí se letos podařilo snížit počet drogových uživatelů. Nasvědčuje tomu alespoň statistika kontaktního centra, kterému výrazně poklesl počet vyměněných injekčních stříkaček a jehel. Více než 50% pokles výměny balíčků s injekčním materiálem zaznamenalo kontaktní centrum pro drogově závislé při kyjovské charitě. Zatímco loni jich bylo 50 tisíc, letos je to zatím necelých 20 tisíc. Z dlouhodobého hlediska ale pokles zdaleka tak výrazný není. Jedná se spíš o návrat k běžným číslům. Loňský rok byl totiž mimořádně alarmující. Myslím si, že vlastně ten minulý rok byl výjimečný tím, že bylo vlastně tady hodně se nám tady točilo klientů a hodně vlastně jsme měnili díky tomu, že sem jezdili i vlastně klienti, co putovali přes Jižní Moravu na Slovensko, kde bohužel teda byl dostupné léky na výrobu drog. K poklesu drogově závislých jistě přispěla i dobrá práce policie na Hodonínsku. V celém Jihomoravském kraji zadržela přes 580 pachatelů drogových trestných činů a z toho jen na okrese Hodonín jich bylo 72, což je 26%. Uživatelé drog na Kyjovsku navíc stárnou. Jejich průměrný věk je v současné době 32 let. Klienti, kteří prostě už jsou třeba několikrát ve výkonu trestu, tak už opravdu zdravotní problémy a sociální problémy je nutí k tomu, aby začali řešit svůj život a pak je tam větší motivace pro abstinenci. Podle předsedkyně Komise prevence kriminality Michaely Moudré přispělo ke zlepšení statistiky hodně město Kyjov tím, že zrušilo non-stop provoz v hernách. Právě v některých z nich se totiž drogy distribuovaly. Do budoucna pak může hodně pomoct preventivní program na školách, do kterého dalo město letos 100 000 korun. Pokud u nás přinášeli někteří zvenčí, ať už to byli třeba z Prahy, paní Plšková, bývalá kriminalistka, která se této záležitosti věnuje už několik let, tak říkala, že klobouk dolů, že na to, jak jsme malé město, tak máme prevenci zajištěnou tímto způsobem na velmi vysoké úrovni. Užívání drog ale zůstává na Kyjovsku velkým problémem. Množství vyměněných stříkaček a jehel je to na stejné úrovni jako ve městech velikosti Blanska nebo Vyškova. 16. ročník Kyjovské halové ligy odstartoval v sobotu odpoledne. O titul tradičního turnaje a cenu v podobě 10 000 korun se v tamní skládenské hale utká 10 týmů. Tradiční účastníky populárního zimního klání doplnili dva nováčci. Vítěz bude známý na konci ledna. První kolo nabídlo 5 zajímavých utkání. Losy pohrál především z nováčky, zatímco tým nazvaný Most Logistics, který v předcházejících sezónách hrál na Břeclavsku krajskou futsalovou soutěž, utrpěl debakl s pořádajícími kapacitami. Young Boys se v pikantním souboji utkali s Old Dogs. Šardica je hodně kluků, jakože dobrých, co by si mohli zahrát a nemají co dělat. To nás napadlo, že si uděláme tým a skládáme se vlastně z kluků, co jsme spolem dřív hrávali v Šardicách za RSM. Tým složený z bývalých i současných hráčů divizního Hodonína má velké ambice a potvrdil je hned při své premiéře v kyjovské halové lize. Mladí kluci si se staršími psy pohráli. I když Young Boys postrádali Filipa Žáka z třetiligové Kroměříže, na palubovce s chutí kombinovali a svého soupeře do mnoha šancí nepustili. Nováček soutěže převahu zužitkoval 3 brankami v první půli. Po přestávce přidal ještě 4 góly a v klidu si po výhře 7-1 připsal první body. A Old Dogs se tak po prvním utkání cítili spíše jako spráskaní psi. Old Dogs vznikl název, hrál jsem jednu hru po síti a vlastně tam jsme měli Old Dogs název. No. A hráli to sami takový starší chlapi. No. První kolo nakonec přineslo jedno překvapení. Loňský vítěz si ve šlágru prvního kola pohrál s Zweigl Trebe 3-6. Roli favoritů naopak potvrdili Kuci Opálený, Bestie Boys i pořádající kapacity. Advent provází v Kyjově nejen nakupování, ale především řada kulturních akcí. Dům kultury se i letos snaží oslovit všechny vrstvy obyvatel a nabídnout jim atraktivní programy. Rozsáhlé vánoční trhy, které se v Domě kultury a jeho okolí uskuteční už tento týden, budou jednou z prvních připomínek blížících se Vánoc. Kyjov čeká letos bohatý kulturní advent. Můžete se těšit na pestrou nabídku od nás. Chtěl bych vás pozvat na předvánoční prodejní trhy, dále adventní trhy s rozsvícením vánočního stromu, odotýkám 29. listopadu. Dále tady máme také koncerty Orchestr Václava Hybše, Hodonínský symfonický orchestr, dále divadlo Manželský čtyřúhelník, vypouštění balónku z přáníčky Ježíškovi, to se děti můžou těšit 4. prosince. Dále je tady koncert Grande Moravie.
Jednou z prvních kulturních akcí bude právě koncert orchestru Václava Hybše s Jitkou Zelenkovou, který se koná už 30. listopadu. 4. prosince se uskuteční divadelní představení Manželský trojúhelník. Fanoušky swingu potěší mikulášská tančírna. Příznivci dechovky se pak 8. prosince dočkají Moravánky a 16. kapely Grande Moravia. Několikrát vystoupí místní soubory nebo děti ze základní umělecké školy. Podrobnosti jsou pochopitelně na plakátech a webových stránkách. Kulturní akce ale neutichnou ani po novém roce. Vstupenky na ně se můžou stát vánočním dárkem. Tady před Vánocemi jsme to dali ty akce do předprodeje z toho důvodu, aby vlastně bylo možné si zakoupit tady tyto vstupenky jako dárky na Vánoce a takto, takovým způsobem v podstatě darovat zážitek. Snažili jsme se opravdu připravit takovou, dá se říct, všeho chutě, jak koncerty, tak divadelní představení a další věci. Z koncertů bych vypíchla teda hlavně koncert Věry Špinarové, protože to se nám veřejnost už dlouho ozývala s tímto přáním. A další koncert zajímavý je Karel Plíhal. Chybět nebudou vstupenky na seriál Dechových hudeb nebo na reprezentační ples města Kyjova. Kateřina má svátek ve středu. Kateřinská zástěrková zábava se ale koná až v sobotu 28. listopadu v Domě kultury od 20 hodin. Hraje dechová hudba Vracoviáci a vystoupí jednotlivé složky slováckého souboru. Pokračování českého filmu Gangsterka nás tentokrát zavede do Afriky, kam jeho hlavní hrdina utekl z České republiky. Kino Panorama ho promítá v sobotu a v neděli 28. a 29. listopadu ve 20 hodin. Vlastivědné muzeum pořádá v neděli 29. listopadu od 13 do 17 hodin předvánoční blešák. Na něm si můžete nakoupit nebo prodat věci takzvaně z druhé ruky. Zájemci o prodej se musí přihlásit předem. Zprávy z Kyjova končí, ale vysílání regionální televize pokračuje. Zůstaňte s námi, na viděnou.